to stálo, ale na druhou stranu stejně muselo být obdivuhodný vlastně být vystavený nejen té nemoci těch dětí, ale těch rodičů, že jo. To je prostředí tak svírající s takovým náporem na psychiku vaší, to muselo být, že to jste musel být neobyčejně jaksi odolný to vůbec ustát, že v tu profesi jako, protože ten lékař si může říct, proč bych dělal tak strašný obor. Ano. O to víc obdivuju, že jste vlastně u něj zůstal. Ano, no tak, že jo, tak víte, ono vždycky, člověk se tak trochu přizpůsobí okolnostem. Zaprvé jsem, kromě toho, že jsem jako student pracoval teda přes tři roky na klinice dětské chirurgie, tak jsem 3 roky pracoval v patologicko-anatomickém ústavu profesora Šikla, který byl pro mě jaksi obrovskou osobností, největším asi mým učitelem, kterého jsem měl, a který, a teď vidíte to, ten paradox krásný, měl rád nádory. Jo, jak jde mít rád nádory, jako předmět. No, ale on to měl rád, no a to jsem od toho profesora Šikla trochu pochytil. To byl jeden bod. Druhý bod byl ten, že na té klinice dětské chirurgie, jak jsem říkal, se ty obory začaly už tak jako, a já byl nejmladší. Aha. A na mě už tam nebylo žádné místo, že jo, vlastně furt jsem byl na tom ocásku. A v té onkologii najednou. A teď třetí, že jsem viděl, že ve světě to začíná rozvíjet. Studoval jsem samozřejmě literaturu, tak jsem se do toho pustil. No a když už jsem se do toho pustil, tak vzdát se, to nešlo. To ne. I když to bylo teda těžké. Ale jak říkám, ty ostatní okolnosti mě tomu pomáhaly. Jednak skutečně jako to doma, že nikdy mi nebylo vyčítáno, že se nevěnuju ženě a no, v rodině, děte, jako, no, jo. Být manželkou takového člověka není jednoduché. A pak to druhá věc je ta, že jsem měl ty ostatní věci, tím nechci říct, víte, že třeba ta muzika nebo výtvarné umění, Prahu miluju, jo. Ano. Tenkrát jsme se večer v 9 sebrali, odjeli jsme na Malostranský náměstí a 2-3 hodiny chodili po malostranských uličkách sami a nebáli jsme se, že nás někdo přepadne, že jo. Tak on tady skoro nikdo nebyl, že jo? On tady skoro nikdo nebyl, no. A jezdili policajti pořád a dívali se, kdo se prochází. No, je to tak, ale prostě, tak to mě, já jsem vlastně nedořekl, že to umění, víte, pro mě by asi platilo, i kdybych byl zahradníkem nebo kamnářem. Prostě pro mě ta krása znamená jeden ze sloupů teda dobrého života. A jak se celkově díváte na ten trend rozvoje medicíny po konci komunismu? No, je to, ten rozvoj je obrovský, no. Že jo, ten dneska medicína se stává trochu takovou biotechnologií, jo, a mění svůj charakter. Dřívější, starší medicína byla medicínou akutní, jo, člověk nějak onemocnil, dneska se stává chronickou medicínou, na dlouhé lokty, jo. A to, co dřív, člověk musel něco vědět, ale jinak měl co, prsty, prohmatával, jo. Ťukal, ano. Koukal, že jo, eventuálně mohl čichat ještě, že jo. Pak přišel, jo, rentgen na začátku 19. století, že jo. Ale neměli jsme v podstatě nic. Ještě když já jsem začínal medicínu, tak a dělal jsem všecko. Jo, když jsem nastoupil do toho nového Bidžova, první službu, kterou jsem měl první den, který jsem tam přišel, přišlo malé dítě v křečích. Musel jsem ho nejen vyšetřit, zrentgenovat, ale nabrat mu krevní obraz, odečíst ho, nabrat mu mozkomíšní mok a odečíst ho. Protože laboratoř byla jenom, byla laboratoř základní, ale nebyl tam laborant. Jo takhle, takže jste to musel dělat všecko sám. Všecko sám. Jo, to dneska není, dneska prostě přijde pacient, napíše se spousty žádanek, to se rozešle. Jo, a ten doktor pak ty žádanky dostane a často místo, aby se dobře díval na pacienta, tak se dívá na všechny na ty papírky.
No, ale on je to celý takový, bych řekl, obor komerční, kde vám prodají plno přípravků a tabulek a zároveň večer vidíte výškový graf, jak jste šel do kopce, z kopce, kde jste se zadejchal, kde to bylo malinko kritický, jaký jste měl spánek, že v noci tam bylo nějaký harašení a pak zase tohle. Tak já jsem si říkal, co si o tom myslíte. Já nejsem, to víte, já jsem taky ze staré školy, že jo, ještě jako ta medicína byla trochu o něčem jiném, že jo. No a co si myslíte o alternativních léčbách? Ty se často v souvislosti s nádorama zkoušej v rámci beznaděje, já jsem viděl tolik mrtvých i dětí, kde rodiče teda v tom případu dětské onkologie nám nenechali to dítě, odvedli ho léčiteli nebo šarlatánovi teda a přivedli nám ho až umřít. Mm-hmm. Takže pro mě alternativní medicína vůbec neexistuje. To je nepřijatelné. Nepřijatelné. To jste asi spoustu lidí ranil teď. Jsou lidi, kteří říkají, že jim to pomohlo, že jo? Víte, asi nejjednodušší příklad nebo doklad toho je, že ten alternativní léčitel, když stůně, tak jde k doktorovi. Já si neumím představit člověka, který dovede všecko diagnostikovat. Někomu to, někdo to diagnostikuje ze zornice, no, někdo z vlasů, někdo z moče, ale všecko, že jo. A na všecko má stejný lék. Hmm. No tak ta medicína už dneska zaplať pánbu je někde úplně jinde. Já samozřejmě mám rád historii a historii medicíny zvlášť, jo. Když jsem studoval teda ty metody, které užívali před několika staletími a srovnám je s metodami, které dneska někteří léčitelé užívají, tak je to totéž a je to teda zoufalý. To si neumíte představit. No ne, proti tomu vždycky stojí to, že slyšíte historky, jak doktoři byli bezradní, až pak léčitel. Já takový neznám. Já jsem viděl jen ty, co umřeli. A vy bydlíte pořád mimo Prahu, že jo? Já bydlím v Benešově. V Benešově. Čili dojíždíte každý den? Ano. Co tomu říkáte, tomu dojíždění? Já jsem na to zvyklá. Já jsem i z Krhanic dojížděla do Prahy do zaměstnání. A jezdíte vlakem? Jezdím autem. Autem? Jste to odvážná teda. No tak víte co, než... Přijela jste někdy včas už? No přijela, protože když jsme se přestěhovali se synem do Benešova, tak jsem vyjížděla velmi brzo v 6:30, abych na 8:30, 9:00 byla v práci a stihla to. A to ještě nebyl okruh hotový. To ještě nebyl okruh. No a tak vy jste jaksi aktivní člověk a šťastně ráno vyrážíte do práce, ne? No šťastná. Šťastně, jako že se těším. Jako já ráda pracuju, já jsem ráda mezi lidma, proto i tu politiku dělám, protože mi to přináší uspokojení. No a tak zatím máte pocit, že se to vnitřně z toho pocitu, když jste byla v ODS a můžete to trošku srovnat, že to jako v hnutí je lepší? Já musím říct, že ano, určitě, jo? Protože já jsem v hnutí úplně od samého začátku a... Je to postaveno na jiné bázi. Zatím. Nejsou takové to, není tam takové to politikaření, co je v těch stávajících stranách. Na druhou stranu je mi jasné, že po určité době se to tam dostane taky, ale zatím to tady není. No tomu se zabránit. A čemu říkáte to politikaření? No to je takový to, když podržíš ty mě, tak já ti pomůžu tamhle, potřebuju mít tolik hlasů, abych se dostal tam a když to zajistíš, tak já ti zajistím něco jiného. Takže tohle to tam. Pro mě třeba ohromný problém, že jsou tam ty pánové ze sociální demokracie, co lhali. Kde? No, ve sněmovně a v politické straně, já to jako nechápu, ten Hašek s tím, jak byli na té schůzce a zapírali to, tak pro mě je to jako něco, co mě nikdo nemůže vysvětlit, že teď už budou dobrý. Ne, tohle je tak špatně a pokud nemají tu sebereflexi... No dobře, až se to objeví u vás. No, tak to budeme muset nějakým způsobem No tak jste připravená, jakoby radikální v tom? No to potom je věcí... Oni vám začnou říkat, že pro hnutí je to ale špatný, protože ten člověk tam má důležitou pozici a že za ním stojí celý severočeský kraj a toho. Teď jste určitě zaznamenali kauzy našich poslanců, kteří pokládali mandát, takže my se snažíme od začátku nastavit.
Zatím se nevzepře. No, když se vzepře? Zatím se nevzepře. No, když se vzepře. No, tak s ním nic neuděláte. No, tak s ním nic neuděláte. No, tohle jsou starý pardálové, ty se nevzpírá. Ty se vzepřou ale vždycky. To je to, o čem mluvíme, že jsou to většinou lidi, kteří nemají tu politickou minulost a nejsou na to navyklí, takže... No a už jste tam našla takový nějaký sympatiáky z těch starých stran? No, určitě. Jako vyloženě, že jste si oblíbila? Určitě ano. Jo, jo. Určitě ano. A jsou to některý z těch známých? Tak velmi sympatický člověk je předseda sněmovny pan Hamáček. Velmi chytrý mladý muž a velmi kooperující, takže tam není žádný... No, aby to nepřesáhlo jako míru, jo? Prosím vás. Ta kooperace. Jsme profesionálové. Jo, jste profesionálové. Ano. Čili se to nikdo nedozví. Ani to neskusíme. Tak my se vám tam dovařejí některý ty bručouni, ne? Tak já jsem nic takového zatím nezaznamenala. Jste na to citlivá? Tak... Máte na to jaksi empatii? Toto mám, jo. Ale poradím si s tím. No ne, ale tak vám to musí být příjemný, ne? Že... Tak je to příjemný, když cítíte obdiv od toho druhého. Než jste říkala, že jste to nezaznamenala, teď říkáte, že je to příjemný. Ale ne, to mě chytáte za slovo. Já jsem říkala, že jsem nezaznamenala nějaký jako razantní útoky. No, jako že by rozbil okno a skočil k vám do práce. To by asi nezvládl ani do toho patra prvního, ale spíš... Ono to někdy můžete i politicky využít, že jo? Tak to jsem nikdy neudělala, ani mě to nenapadlo. Tak teď už to víte. A asi to ani neudělám, ne. Ale... No ale tak říkáte pan Hamáček, a kdo ještě vám je tam takový blízký, jako... Tak blízkej, ty jsi sympatický. Sympatický. Pan Herman z KDU-ČSL je ano. Velmi chytrý, sečtělý pán, s tím si ráda povídám. A co třeba Kalousek, jak si tak rozumíte? Jste se potkali? No, tak při řízení sněmovny už jsme se utkali i mírně, no. Ale tak pan Kalousek je pan Kalousek, no. No ne, tak si rozumíte, nebo zatím máte takový odtažitý vztah? Na kávu spolu nechodíme, tak to povím. To ona si nepije, opravdu. Tak ani na nic jiného spolu nechodíme. Ne. No a teďko máte jakou představu? Teď začne sněmovna fungovat, pracovat, vy teda se budete věnovat, když to půjde, genderovým otázkám a péči o seniory, což je hezký. No a začnou vznikat různý kauzy, problémy, média a tak dále. Ale mě k tomu přistupuje ještě to řízení sněmovní, řízení schůze. A vy jste předsedkyně ve sněmovně, že? Takže o to je to složitější. A umíte to už jinak? Tam stačí malá chyba. Ten jednací řád je poměrně složitý, no. Ale čím víc vedete tu schůzi, tak tím víc vychytáváte takové ty drobnosti. Na druhou stranu vám to dává takový hezký prostor si tam pohrát s těmi diskutujícími, než na to přijde. Jo, to vás baví? No tak jsem to s panem Kalouskem, se mi to povedlo poměrně slušně. On vám řekl, ať mu říkáte, když tak Mirku, ne? Tak jako přes rameno mi to hodil, tak jako já jsem si počkala a pak se mi přihlásil faktickou poznámkou, kterou překročil o 2 minuty, tak jsem ho vypla. Tak jste si ho užila, jo. Takže jako dobrý. No to, co se škárdívá, to se rádo mývá. No řekněte mi, co myslíte, že tam je největší problém, tak je na ten první váš dojem. Ty český politice, z hlediska toho, že dneska už jste dáma, která působí taky ve sněmovně, tak co myslíte, že tam je největší problém takový? Největší problém je to, obecně že řečeno. Teď to řeknu, jak to cítím já, no. Že spoustu těch politiků, kteří tam jsou druhý, třetí období, tak zapomnělo na to, proč tam jsou, že mají sloužit lidem, že jsou tam z jejich vůle a jakoby zapouzdří se v tom na té parlamentní půdě a žijou si tam v tom svém světě a vůbec je nezajímá ten dopad. Tam jsou některý, kteří nikdy nebyli venku. To ani bych se nedivila. No ne, tam jich je několik, co se tam skoro narodili, nebo velmi útlý mládí tam odešli a nikdy nebyli venku. No, to je pravda. On Sobotka k ním nemá daleko taky. No, to je taky pravda. No, pak je slavný mladý Benda, že jo? Ano. Ten, když fouká, neví, co se děje venku. No, ale teď to potvrzujete sám. Je to o tom, že nemají tu zkušenost té praxe z toho života těch obyčejných lidí. A je to, myslíte, tam cítit jako v tom prostředí nebo v tom v té společnosti? Je to tam cítit. Je to tam cítit při tom přístupu k projednávání, ve vstřícnosti k určitým různým věcem při prosazování změn. Já to tam cítím teda velmi a velmi mě to vadí. A vy jste vedla síť prodejen, čili jste jaksi... My jsme měli síť podnikových prodejen.
Ano, ano. Co pět jich bylo, nebo je, a k tomu ještě byla velkou obchodní síť. Jméno tady říct nemůžu, ani ho říct nechci. Takže ta firma funguje 20 let, teda 20 let skoro na trhu, a je to jeden z největších výrobců vůbec čelovněného nábytku u nás. Je to čistě český kapitál. No ne, a vy jste vedla tu prodejnu. Pět prodejen. A vy jste vedla ty prodejny z hlediska jaksi administrace, anebo i z hlediska obchodního? Obou. Což každé tam? Prodejně je vedoucí prodejny, která zajišťuje tu administrativu, a já jsem to zastřešovala. Zastřešovala všech dělala pět. Tu strategii. Strategie by marketing. Mě trošku zajímala. Co třeba šlo dobře? No, já to tady řeknu a bude vidět, která firma to je, že jo? Jak to? Když řeknete ten druh nábytku? No, jsou to čelovněné sedací soupravy a postele. No a podle toho myslíte, že poznáme, myslím, o kterou firmu jde? Já spoustu lidí už ano. Jo. No, ty postele to jde asi pořád dobře, ne? Ty postele je poměrně nový sortiment, protože nejstarší jsou ty sedací soupravy. Ale, no, ale jako já nevím, jdou dobře. Ale oni jdou dobře, když je dobrý poměr ceny a kvality? Jdou dobře v současné době, když je to kvalitní, protože... A jak to poznají ty lidi, že na ní leží 15 let a drží, tak pak řekne, že chce ještě jednu a ten výrobce už neexistuje, že jo? Protože máme vyškolený personál. Máte vyškolený personál, aby přesvědčil ty lidi, že to je výborná postýlka. My máme... Říká mu, to má takový hrbík a říká, na tomhle se vyspíte, jak na niče. To je... Ono prodat postel není úplně tak jedno. Je průvodce. A teďko průvodce čím? Tím astrálním světem. No dobře, ale vy víte, co on vidí? Já tam můžu se ponořit s ním, ale většinou s ním komunikuji, že se ho ptám, co cítí. Tam je důležité, i jak se cítí. No. Nesmí se bát, nesmí mít strach. To znamená, že já ho provádím, když mám pocit, nebo on říká, že má strach, tak já se... Ale kam on se tak dostane? Nebo... Kamkoliv. No jak kamkoliv? Kamkoliv. Když je to, jdeme řízeně někam, tak... Na kam můžete jít řízeně teda? Kamkoliv. Kamkoliv. No dobře, tak na nákup nemá cenu jít asi, protože... Ne. Když ten člověk ke mně přijde, tak přijde s nějakým problémem a já se ho snažím... Jo, přijde s nějakým problémem. Třeba má nějaký deprese nebo něco. Třeba nějaký a jdete blok. Se podívat, čím to je. Čím to vzniklo, to, ano. To jako psychoterapie trošku, ne? Dalo by se to tak říct. Dalo by se, ale tohle celý číčím. Tady musíme jakoby najít tu příčinu, to znamená, že proplouváme tím jeho život. No, máte nějaký zajímavý místa, kde už jste pluli? Byla jsem s přáteli, je to zvláštní, byli jsme v Egyptě. Jste tady takhle? Přímo, tam se stírá čas a prostor. No, čili vy si vyrazíte a ano. Je to jedno? Je to úplně jedno. A teď se proberete třeba za dlouho? To je různý. Je to... No třeba za hodinu, ale mezi tím jste prolítali celý Egypt. Ano. To je nádherný. Je to úžasný. A za babku. A můžete být i malinko opálený někdy, ne? Opálený ne, ale nechává to stopy na fyzickém těle. Stopy na fyzickém? Jako, že jste od písku trošku? Od písku ne, ale... Odváděla jsem takhle dušičku, právě byla to egyptská princezna. Počkejte, jako vy jste poznala egyptskou princeznu, nebo to byl někdo? Ne. Ta dívčina, s kterou jsme tam šli, byla, když jsme projížděli těma životama a procházeli jsme tím vesmírem, tak jsme se dostali do Egypta, kde ona byla tam jako egyptská princezna. Ona byla Tam se vlastně jakoby na ten život díváte. Jakoby, čili se ukázalo, že ona byla egyptskou princeznou. Byla čarodějka a egyptský faraon jí zneužíval její schopnosti ve svůj prospěch. A který to byl dobytek? To bych radši neříkala. Jo, abychom mu nepoškodili jméno. No, právě. Zneužil jí a jako... On jí zneužil, jo. Ne, zneužíval její schopnosti ve svůj prospěch. No takhle, její schopnosti. A to byly jaký schopnosti? Taky takovýhle? Ano, ona byla jakoby jeho knižka, která byla v chrámě, kde prováděli různé magické kouzla. Aha, a to, co on potřeboval. To, co on potřeboval, ona mu zařídila. A co byste mě, kdybych já chtěl být trošku faraon, trošku takový, co byste mě mohla nabídnout za takový služby, co bych jako mohl od vás chtít? Ne, já bych nechtěl ty cestovačky. To já jsem klasik v tomhle, ale... A se odvedu si vás domů. Ne, ale kdybych třeba chtěl, tak s váma se dá dělat taková ta černá magie. Ne, s tou já nemám. No ne, tak jak on ji zneužíval, co ona mu teda zařizovala, jako mě zajímá.
Tam se chodil si tam pro rady a podle toho se řídil. Aha. A my jsme neviděli konkrétní, tam bylo, že ona před ním klečela a prosila za život svého dítěte, protože aha, on... Aha, ježiš, má takovýhle drasťák. Velmi, on jako prosila za život svého dítěte a on jí řekl, že bohužel nemůže, že pokud nebude mu dále sloužit a nechal jí zabít. A pro tu dušičku já jsem se tam vrátila, proto ona, vlastně jsme tam jakoby cestovali. Musím říct, že bylo to hrozně depresivní, protože my jsme celý to mučení jakoby viděli. Díváte se na to ze zhora. Prosím vás, tak kolik času to zabere třeba tohle? To je různý, tam se ten čas počítá úplně jinak. Tohle trvalo 2,5 hodiny. 2,5 hodiny. Mm-hmm. No a tak když to máte třeba každý den, tak vy musíte být úplně vyčerpaná. Ne, naopak, já k tomu spouštím si energie Reiki, který mě dodávají energii. A čili vlastně vy, když vám dojde, tak si natankujete? Přesně tak. No, ve vesmíru je toho hodně. Je to hodně? A jako, jak já bych dostal taky trošku energie, tak když mě docházejí síly třeba, kde bych se měl stavit, tak si natankoval? Přijďte kdykoliv. Jo, k vám bych měl přijít. No, určitě. No, ale abych nebyl pak nějaký princátko, který mučej. Mě vezmete na výlet do Egypta a tam se zjistí. Tak to záleží na každém to. No ale vy teda, když klientovi. Někdo potřebuje energii, tak mi pošlete, ne? Pošlu, ano. No tak čili já vám můžu poslat mail, pošlete mi energii. Takhle to nefunguje, já se vlastně jako, vy se musíte doma uklidnit, sednete si pohodlí, uděláte si pohodlí, napojím se na vás. Jak já poznám, že jste už napojena? To poznáte, brní vás celé tělo. Brní celé tělo, to je taky předmrtvicí, to víte. Ne, ta energie je jako nezničitelná a ta dobře, energie... Dobře, čili najednou mi začne brnět celé tělo, já vám zavám, řeknu, už je to tady. Ano. A tankuju. A tankujete. A teď jak tankuju, sedím a nabírám to, a když začnu jít a popok, jak řeknu, stačí, díky. Nebo když jsem u stropu, tak už jako... Taky se to stalo. No, ale to, a jde to také, že mi pošlete dálkově? A je možný se vás za hodinu říct, hele, já jsem to prošustroval a byl na večírku. Já bych potřeboval ještě natankovat něco? To ne, ale stalo se mi, že mi volal klient, že potřebuje dodat energii, já jsem se na ně napojila a on opravdu byl na tom večírku. No. Ovšem, on se nemohl opít. Jo, pořád pila zbytečně. Tak mi, ano, tak mi volal, že... Už to vypni, já tady vypil basu a... Ano, a i to se mi stalo. I to se vám stalo? Já bych to vysvětlila nejlépe. Nejsem pouťová atrakce, která to dělá to na požáru. Chápu, tak. To tohle to je pro každého člověka, s kterým pracuju, tak já jsem pro něj něco, jako bych, já bych to řekla, jako je lékařské tajemství. Tak děkujeme. On se mi svěří, já mu poskytnu, co můžu a je to mezi náma. Ale takhle veřejně, jako, veřejně to nedělám. No, tak to chápu, to chápu. Ale čili dá se říct, že vy pomůžete těm lidem na dálku, že se můžu s nima spojíte, propojíte. Co to stojí? Je takový to krátký tankování. Individuální. Jinak to tankování je zadarmo. To je zadarmo? Ano. Já energii dávám čili zadarmo. Čili já s váma můžu být od rána natankovat? Můžete být od rána do večera, ano. No a co budete dělat vy, když budete celý den mě napájet a nemůžete nic dělat? To, že na vás budou myslet, neznamená, že nemůžu hýbat rukama přeci. No, když jste říkala, že musíte být napojená. Soustředěná. Soustředěná. Ne, soustředěná. Čili vy budete chodit normálně někam si dělat svoji práci a ano. Přitom budete furt soustředěná na mě? Budu myslet na vás. A na chvilku zapomenete a já hned... Toho se nebojte. A budu volat, Mirko, co děláte? Jsem uprostřed jednání a teď jsem tady schřadnul. Ne. Čili energie je to první a prostřednictvím té energie se dá buď cestovat. Nebo i léčit. Ano. A léčit prostřednictvím tím panenky nějaká choroba, jako vy objevíte? Ne, pozor, já neobjevuju. Já ani fyzicky jakoby neléčím. Ano. Léčím většinou bolest nějakou nebo nějaký starý trauma. Uh-huh. A to se snažíme najít a to nějakým způsobem odblokovat. Odblokovat. Uh-huh. No a je takový nějaký největší případ, který jste absolvovala, na který jste hrdá? Jsem na človíčka, který bral velmi silný antidepresiva a potom po několika sezeních je přestal brát a ten človíček fungoval na 100%.
Protože tak, jak vy říkáte, fungoval? Fungoval. Fungoval a žil, uvědomoval si sám a sebe. A žil, říkáte, v minulým čase? To nemyslím jako, že minulý čas. No takhle, jako, já jsem se bál, abys neřekla celý 14 dní. Ne. Ne, jako prostě funguje, pozitivní krásně, případ. Krásně, žije funguje. A žije bez těch depresí, kdy měl sklon si ubližovat. A ne, dobře, a žije, to funguje krásně. A v té době jsem se zoologickou zahradou jedna ruka. Jedna ruka, já vím, slony křtí ten motor. Jsem pražských slonů. Ano. No a tady jsou ale pelikáni. No tady jsem se slonem, tady je slon. Vidíte. Ano, ty jste křtil, že jo? Ano. A předtím byli pelikáni. A gratuloval. A předtím pelikáni, protože symbolem medicíny je pelikán, který teda zalehl svá mláďata, která chcípla, a on se je snažil zkřísit tím, že zobákem bral svůj hruč a ty kapky krve padaly na ta mláďata v naději jeho, že je vzkřísí. No a tak hned, jak jsem se po listopadu stal děkanem fakulty, tak jsme začali v zoologické zahradě sponzorovat pelikány. Pelikány jako si a nechal mezi. Jsem udělat před děkanát velkou sochu, zase od přítele sochaře Milana Váchy, pelikána teda. A řekněte mě, pane profesore, nevím, jestli jste to zaznamenal, protože to jsou ty poslední technologie. Dneska je takový trend, že máte v telefonu program a můžete si celý den měřit tlak, tep, počítá vám to, kolik kroků jste udělal, máte na sobě opasek, tady náramek a něco, a do toho vám to občas řekne, jdi rychleji. Zároveň vám to počítá, kolik kalorií jste spotřeboval nebo pozřel a tak dále.